Já vás zdravím, už jsem se asi měsíc nepozval. Pořád jsem přemýšlel, co zase novýho vyrobit, co novýho vám ukázat, co se dá z této krásné knížky od Václava Šedivého, Československé masné výrobky, nechá všechno vyrobit. A to bych mohl každou stránku bych mohl něco vyrábět z těch receptů. Nicméně já jsem se rozhodl trošičku jinak. A protože věřím tomu, že už spousta z vás tu knížku má, pokud ne, tak samozřejmě si ji můžete objednat. Najdete ji, nebo objednat si ji můžete na www.osis.cz. A když zadáte velkými písmeny ještě heslo Ducháček, tak na to budete mít slevu. Takže ty, co už ji mají, nebo ty, co ji budou mít, tak můžou využít znalosti z toho, co už udělali ty výrobky, a vyzkoušet něco úplně podle sebe a samozřejmě s inspirací této knihy. Já jsem se právě nechal inspirovat, tady to mám založený, kde je český salám, dietní salám, mám tady obyčejný konzumní a konzumní salám a nechal jsem se tím inspirovat k tomu, aby jsem si tady vytvořil svůj takový salám, který bude za prvý hodně libovej, a za druhý bude hodně takový dietní, prostě samý maso, málo sádla, nebo skoro žádný. Tak a co na to budu potřebovat? Jak říkám, to je podle toho, co jsem si tam přečet a co mě samotného jakoby inspirovalo. A budu k tomu potřebovat hovězí přední, hovězí, teda vepřový výřez. Mám tady takovýhle krásný libovej, koukněte na to, jo, nějaký stádílko tam je tady hodně libovýho. A co se týká toho předního, tak klasický přední výrobní, jo, vždycky s kouskama nějakýho loje. Prostě samotný maso bez toho tuku by ten výrobek prostě nebyl dobrý, jo. Takže to je jenom tak, že tam prostě ten tuk nějaký vždycky musí být. To samý i potom, když se třeba dělá, jde v receptu hovězí zadní výrobní, jo, tak i výrobní hovězí má prostě kousky tuku po sobě. Jo? Ne, že by to prostě byl čistá výseková svalovina, to rozhodně ne. Takže tohle to budu mít jakoby na spojku, to hovězí přední, výrobní teda podotýkám znova, a plus tadyhle ten vepřovej výřez bez kůže. To si semelu dám zamrazit, aby jsem to měl hodně studený, protože k dispozici samozřejmě let málo kdo asi má. A do toho salámu budu používat jako vložku tadyhle rybový maso. Mám tady kýtu, kousek plece, jo, krásný, prostě podívejte se, masíčko rybový, jo, nádhera. Naše prasátka, bomba, jo. A tu vložku, to vepřový, rybový, to si nařežu na kostičky. Nařežu se na tak velký kostky, jaký už budu chtít mít v samotném salámu. A dneska je nasolím a tím pádem vlastně získám předsolené maso, který už budu mít zítra připravený, který pak budu vmíchávat jenom do té spojky. Jo? Takže dnešní úkol je, také si to rozvržte i vy, jeden den si připravte maso na spojku, to znamená semlít a zamrazit, plus maso na vložku. No? Takže já jdu pracovat a během chvilinky se vám zase ukážu. Takže maso mám semletý, dávám se pěkně do mrazáku. Mám tady toho hovězí, toho mám kilo a půl a tadyhle vepřovýho mám kilo a čtvrt. Jo, to jenom abyste viděli, myslím, že jsem to tam asi neříkal, takže kilo a půl hovězího a kilo a čtvrt vepřovýho. Tak necháme to nejpěkně zmrznout, než to půjdeme kulturovat. Tak a vložku jsem si připravil takhle, jak už jsem říkal, že ji nakrájím na kosky. No, osolil jsem si to, samozřejmě dáváme pragandu, rychlosůl, a dává se 20 gramů na 1 kg. Mám tady 7 kg tohohle libového masa, takže 140 gramů. Krásně jsem to promíchal a teď to stačí mi kam do chladna, aby se to prostě zaležilo a zítra budeme používat. No prostě ono, i kdyby to bylo při nějakých, já nevím, 18-20 stupních nějaké pokojové teplotě, tak by se tomu do rána nic nestalo. Jo, takže kdo prostě nemáte možnost
to dá do chlaďáku nebo do nějaký studené místnosti, tak si prostě vyberte tu nejchladnější, kterou máte, a přes noc se tomu masu nemůže nic stát. Jinak, co se týká koření tam potom budu dávat jenom muškátový květ a trošičku pepře, necháme vyniknout chuť toho masa, jo? Nebudeme to prostě nějakým kořením, jo? Děláme si to pro sebe, tak ať to máme co nejlepší. Takže maso mám připravený, koukněte, je to krásně zmrzlý, to je do kutru. Jinak, co se týká té knihy, těch receptů, jak jsem říkal, to jsem si vymýšlel sám podle knihy. Ještě jsem si kouknul na recept, jak se dělá šunkový salám. To znamená, že jsem i vlastně jakoby zakomponoval kus receptu do toho mýho díla. Takže to jenom, abyste se nedivili, že potom to má takový krásně potom hrubý. Jo? Tak, v první řadě dám do kůtru hovězí maso. Začnu ho kůtrovat s vodou. Vody na těch necelých 3 kg budu dávat 1,5 litru vody. Jo, to abyste viděli. A to se týká koření, tak mám tam jenom čistě sůl pregandu, zase 20 gramů na kilo, takže to si každý spočítá, kolik toho bude mít, a jenom se tam udělá taková odvoka muškátového květu. Jo, necháme vyniknout chuť masa, protože tam budeme mít kejtu, máme tam drahý maso, takže prostě, aby jsme si vychutnali to masíčko, jo? Takže pokud budete inspiraci jako já, Československé masné výrobky, Václav Šedivý, je to na www.ossis.cz. Velkými písmeny, když zadáte heslo Ducháček, tak ještě dostanete navíc slevu. Takže bombastický vánoční dáreček. Já si to připravím do kůtru a hned se zpátky. Takže už tam kůtruju to zmrzlý maso. Já to první předává sůl. Zaředíme vodou, taky zmrzlou, nebo zmrzlou ne, ale studenou. Máme si jen kousek. A budeme kůtrovat, až potom přidáme vepřový. Tak, už jsme tam přidali vepřový, teď budeme kůtrovat s vodou úplně dojemná. Takže mám hotovo, koukněte na ten materiálek, hele, jak se to krásně táhne. Jo, takže takhle to má vypadat. Samozřejmě já to dělám v kutru, dřív jsem to dělával v mixéru, nebo v stolním kutru, nebo jak tomu říkají, potom předtím ještě tyčovým. Všechno tam uvidíte v tom videu, takže je mi jasný, že tohle to jen tak nikdo nemá, takže prostě můžete se nechat inspirovat takhle. Pardám do toho sníh, já to budu rychle uklidit a jdeme na nážem. Tak, tady mám spojku, tady mám vložku, tady mám obaly. Jo? Vždycky tyhle kupované obaly se vždycky nechávají jaké rozmočit, aby změkly a byly takový podajnější. Jo? Tak to jenom abyste věděli. Tak, teď už mi nezbývá nic jiného, než smíchat spojku s vložkou a můžeme narážet. Jdeme narážet, vezmeme si potřebu, je vymačkaný z vody, vidíte, jak je krásně vláčný. Tak. Dívejte, jak nám to tam krásně leze. A i tou rukou se to snažte jakoby korigovat, aby ten vzduch se dostal pryč, jo? Takže nechvátat, radši pomalejš, jo. Tak, upněte na to. A samozřejmě si uděláte salám, jak chcete dlouhé, jo. Tak. Pěkně to tady ucpeme. Stáhneme, držíme pevně. A teď jako když se dělají špekáčky nebo cokoliv jiného, to už jsem vám asi ukazoval někdy v nějakém videu, tak pro ty, kteří třeba koukají poprvně, jo, takže takhle dvakrát, utáhnou vždycky a teď už jenom takovouhle smyčku, no jako u špekáčku, jo, když to děláme na jednom místě. Tak, takhle by to mělo vypadat, je to i pěkně naražený, jo, že to je tvrdý,
Vzduch by tam taky teoreticky být neměl, ale samozřejmě nemáme vakuovou narážku, takže stát se to klidně může, jo? Takže také to máme připravený, dáme do bylinky, narazíme zbytek a můžeme jít. A je to tady, jde se udit. Jenom bych vám chtěl ještě připomenout, až se budete objednávat obaly na salámy, tak samozřejmě podle toho, jestli budete chtít udit nebo jenom vařit, takže musí, když tyhle ty salámy já budu udit a ještě dovařovat, tak musí být vlastně uditelný, jo, a dovařování to už je vlastně automatický. Jo? Tak to jenom abyste věděli, já jsem si dal dva do trošku jiný barvy. Bezva. Udina je vyřátá, třešenkou jsem ji měl otevřenou a budu to udit teplým kouřem, jo? A jde tvrdým dřevem. Jdu to tam nacpát a pak si zase povíme dál. Tak, salámy jsem strčil do udiny. Teď budu pomalinku přikládat a držet teplotu na těch 70 stupňů přibližně plus minus, jo? Je to jedno. A udět se bude cirka při této teplotě nějaký 2 hodinky. To by mělo stačit, uvidíme, budeme na to koukat. Jo, tady ty průsvětní salámy jsou dobře vidět, takže to nám napoví, jestli už to po 2 hodinách bude nebo ne. Jdu přiložit a jdu na to. 3/4 hodiny za náma. A v celku se nic extra neděje, akorát ty obaly, ty lidi jak se krásně vysušili, jo, takže asi tak. Vybíráme a jdeme pokračovat. Přesně 2 hodiny uzení. Koukněte na to. Hodně zčervenalo. Takže já si teď půjdu připravit vodu do brutaru na dovařování a to bych řekl, že by mohlo být tak nějak akorát. Jo, ty 2,5 hodinky, mělo by to stačit. Snad, modleme se. Takže celková doba 2,5 hodiny. To dneska hodně foukalo. Foukal vítr a fakt zima, takže udržet naprosto stejnou teplotu jakoby úplně nešlo, ale koukněte na to, bomba. Tak, teď to tam začnu nosit a doufáme, že dílo se podaří. Uzeninu jsem dal do té vody, do toho brutaru a dal jsem i sondu do jednoho salámu. Tam teď je 39 stupňů. Jinak voda má 69, tu se budu snažit dostat na nějakých 75 a tam to udržovat. A jakmile tady bude v tom salámu 70 stupňů, tak to tam ještě nechám 10 minut a vlastně pak už se začne schazovat, jo. Takže to jenom abyste věděli, vy, kteří prostě třeba sledujete méně často. Tak se blížíme do finále. Ještě stupínek a už to bude na 70. Tlačím to tam každý stupeň očima, aby to tam lezlo, protože se nám rozsypal sníh, začal padat sníh. Je to nepříjemný, tady stále už takovou dobu. Tak se s tím občas míchne. Tak. Tak jak říkám, jo, za chvilku to padne na 70 a potom 10 minut a do studené vody prudce schladit. Takže takhle probíhá schlazování. Mohlo dneska by to stačilo asi jenom vystečit někam takhle na vzduch a padlo by to asi stejně, ale voda je voda. Tak, necháme to tam, já nevím, 15 minut, 10 a bude to ven. Pak jeden dáme hned někam hodně do chladna, aby jsme ho mohli co nejdřív ochutnat. Už se na to moc těším. Moc. Jinak to dovařování samotné trvalo přibližně 50 minut. Celkově tak. Chvíle napětí je tady a sklo z mý strany určitě, protože
Toto je opravdu taková novinka, takový originál. Nicméně, dozvědět se to musím, jak to dopadlo, jdu na to. Takže vezmu to někde z kraje, nebo z kraje to brát nebudu. Bojím. A myslím si, že se bát nemusím. Ještě to teda není pořádně vytvrdlý. Ale krása. Už teď jsem spokojený, ještě jsem to ani neochutnal. Protože je to takový opravdu šunkový salám, no. Jo, no a i ta spojka, co tam je, tak tady jako moc není, protože tam spousta masa. Tak, jsem zvědavý, jak to půjde. Tady to střívko od toho oddělit. Jo. Ono je třeba to nechat pořádně vystydnout, jo. Já jsem hrozně nedočkavý a už bych se do toho pouštěl, jo. Takže jde to, no. Tak, teď ještě ochutnat. Na to. Možná, kdybych to dělal podle šunkovýho receptu, nebo podle receptu na šunkový salám, že jsem na tom byl úplně stejně. Prostě klasický šunkový salám. Bomba. Nádhera. Jsem maximálně spokojený. Já hezky vzpomínám, když jsme byli na masně, když nám bylo 20 let, když se dělali šunkový salámy v takových těch papírových obalech. A když jsme na to narazili a šli jsme do udíren a my dali jsme si ten salám ještě teplej, tak jsme se ho dali na prsa a šli jsme s ním ke skřínce, kde jsme ho prostě zakarovali, mu byl ještě teplej, úplně jak z toho tekla ta šťáva. To se prostě nedá popsat. Ale tohle to už je vystydlý, takže tady už to žádná šťáva neteče, ale to jenom hned jsem si, jak jsem o toho kouzlu, na to prostě vzpomněl. Ty vzpomínky prostě z hlavy nikdo nevymaže. Takže, co říct na závěr. Ať se vám jídlo podaří jako mě, když budete dělat takový, vlastně podle mýho receptu, dopadnete úplně stejně jako já. Pokud budete dělat podle nějakého šunkového salámu, myslím si, že to bude něco podobného, ale hlavně tohle to je opravdu šunkový salám. Jo? Není to prostě to, co si člověk koupí v krámu, kde ty spojky je 80% masa, nebo ne, masa, 80% je spojky, 20% je nějakýho možná masa, jo, a tomu říkají šunkový salám. To ať se strčí někam, to prostě není šunkový salám. A ještě bych chtěl říct jednu věc, viděl jsem na YouTube, ačkoliv teda na videa téměř nekoukám, ale dostalo se mi tam video jedno, kde šunkový salám, klasický šunkový salám, byl zamíchaný, naražený do obalu, a rovnou dovařovaný, nebo uvařený, nebo já nevím, jak to nazvat, tak takhle ne. Šunkový salám, pravý šunkový salám se musí prostě stečit u jírny a udit. Až potom se dovařuje. Jo? Takže to je jenom takový prostě, že jsem si vzpomněl na tuhle tu věc. Jo? Takže takhle. Je to prostě nádhera. Já nevím teda, jak je to pořádně vidět. Jo? Tadyhle je vidět, že zase si ten kus, co jsem tady měl stečený teploměr, takže tadyhle je vidět, že ještě dírčička, jak to tam procházelo. Pravděpodobně si myslím, že to bude ono, jo, nevím, nevadí, anebo nevím, prostě je tam těžko říct teď, jo, takže takhle, z mý strany všechno, nezapomeňte si knížku objednat www.osis.cz, velkými písmeny Ducháček, máte slevu, krásný dárek na Vánoce, jo, takže jenom doporučuju, no, vidíte, že jsem se nechal inspirovat, nakonec jsem vyrobil téměř podobný něco, co už tam určitě recept je. Takže z mý strany vše, ať se jídlo daří a mějte se krásně.